Toto je náš pokusný bazén, který je 40 let starý, betonový. Nad ním se nachází velké množství šeříků, ze kterých padá po celý rok zbytky listů, květů a podobně. Spousta organického materiálu, které padají do bazénu a trvale ho znečišťují. Bazén jsme už tři roky nečistili a v podstatě na něm testujeme preparáty, které jsou prodávány jako přípravky proti řasám. V posledních dvou letech do něj aplikujeme kuličky a bomby Aqua Evolution a potom samozřejmě organominerální preparát, který máme v prodejně. Aplikujeme ho týdně nebo po 14 dnech a zhruba po 2 až 3 týdnech se u něj dostaví efekt odumření veškerých řas a jezírko je absolutně čisté. Průhlednost vody až na dno a přestože na jaře v něm bylo po stěnách i po leknínech zhruba 10 cm řas úplně po všech povrchách, tak teď momentálně v něm řasy nejsou žádné a takovouhle kvalitu jsme schopni díky těm preparátům udržet až do podzimu, kdy se filtrace vypíná. Filtrace, jak vidíme, jsou dva malé soudky, které jsou silně poddimenzované, nicméně díky právě těm bakteriím Aqua Evolution ta filtrace bez problémů stíhá sfiltrovat veškeré zatížení, které ryby produkují. Jezírko má zhruba 17 kubíků, nachází se v něm asi 250 šubunkinů, což je poměrně dost velké zatížení. Přesto vypadá tak, jak vypadá.